večer, milí posluchači. Já vás všechny srdečně vítám na adventním koncertě Jihočeského violončelového orchestru. Tento orchestr spojuje žáky, absolventy a vyučující děti základních uměleckých škol v Jihočeském kraji. Máme tu čelisty z Jindřichova Hradce, z Tábora, z Třeboně, z Trhových Svinů, z Velešína. Dneska máme i hosty z Českých Budějovic navíc. Dnešní koncert je v pořadí náš 11. Prvně jsme se takhle sešli tady v Jindřichově Hradci v červnu roku 2008 na zámku v Rytířském sále a za těch 6 let jsme si zahráli v Táboře, v Písku, ve Velešíně, v Nových Hradech, v některých místech několikrát. Naposledy jsme hráli v Třeboni a nyní zase v Jindřichově Hradci. Ten dnešní koncert je specifický tím, že máme úplně nový program. Až doposud jsme vždycky hráli takový průřez skladeb od renesance až po současné autory skladby 20. 21. století. Tentokrát jsme zvolili melodie vánoční a já doufám, že se vám bude náš program líbit a že nebudete litovat toho, že jste vážili cestu na náš koncert a že si to tady s námi užijete. Takže přeju příjemný poslech. Thank you.
Thank you.